Máte slovo. Dobrý den, jmenuji se Anna Jirkalová a připravila jsem se pro vás prezentaci pro obhajobu mé ročníkové práce na téma poválečný odsun sovětských Němců na vzpomínkách pamětníků. Tak, výběr tématu práce. No, tohle téma jsem si vybrala, protože ve Václavicích žiju, v Sudetech. Je to dříve čistě německá vesnice a doma se o tomhle tématu často diskutovalo. A taky máme spoustu dochovaných předmětů, kde jsem tady přinesla ukázat. Tak. Jestli můžu. Tak my si to takhle, no tak nám jen představte. No, tak přinesla jsem dýku. Tu našel teďka výjimce odpadních vod, když pak po Němcích to rušili a vybírali, tak našli dýku. Pak jsme našli vojenskou knížku. To byl věc, který před námi žil. Že babička žije v domě po Němcích. Já si to pak taky povídím. Tak, to pak máme tady. Tady máme dokumentaci dům, když se stavěl. 1853. To je pravdu. Takže to je váš dům. To je škoda, to jsme mohli to téma zaměřit jenom čistě třeba na změny toho domu jako takového. Přátelského majetku, když jsme tak po Němcích pro prarodiče přišli. Aha, takže to je taky dobrý dokument. Se předvíral majetek a... A upomínku na první svaté přijímání. To jsme také našli doma. Toho někoho, kdo tam tady bydlel, toho studního obyvatele. No to tam vlastně strašně moc zůstalo po těch Němcích, když třeba co tam pro prarodiče nastěhovali, tak na půdě bylo obrovské množství porcelánu, damašek. A tady mám pro představu mapu Václavic z roku 1927. Stanovené cíle práce, no tak původní cíl, původní plán byl zmapovat historii Václavic a konkrétně jsem se pak chtěla zaměřit na náš dům a dům sousedů, kteří mají také spoustu dokumentů, bohužel to nebylo v rámci krizové situace možné, protože byly zavřeny archivy. A tak jsme se potom s vedoucím práce domluvili na změnu cíle práce, kdy jsem se zaměřila v teoretické práci na odsun sudetských Němců obecně a praktickou část, ten hlavní náplň, tak pak byla rozhovory s pamětníky. Metody práce. Četla jsem převážně z knížek a jsou tam i nějaký internetový zdroj, to pak byly německé zdroje. A zhodnocení zdrojů, no tak zdrojů by bylo hodně, kdyby byly otevřené knihovny. Knižky k odsunu jsem ještě v knihovně sdílala, pak už byla knihovna zavřena, takže s následným osídlováním Čechy už to bylo něco horší. Tak struktura práce. Tak teoretickou část mám rozdělenou do tří kapitol, kdy první mám odsun sudeckých Němců z Československa, kde jsem to dále rozdělené na nejprve divoký odsun a pak organizovaný. Pak jsem měla následné osídlování Čechy v Československu, kde jsem to také měla rozdělený na nejprve improvizované osídlování a pak zemědělské a nezemědělské. A poslední velkou kapitolu jsem měla organizaci vysídlených Němců, kdy jsem popisovala, když v Mnichově vznikl Sudetendeutsche Landsmannschaft. A hlavní částí byla praktická část, kdy jsem měla rozhovory s pamětníky, které jsem musela uskutečnit za pomoci dotazníku. Kdy jsem kontaktovala Němce jednotlivé a oni mi vyplnili dotazník. To jsem teda koukala, že všichni byli neuvěřitelně ochotní. Já jsem měla kontakt přes tetu na Němce s moderátorkou a ona mi na ně poslala kontakt na Facebook. Já jsem mu psala na Messenger jako zprávu a on mi do 10 minut odpověděl a do večera mi pak i vyplnil dotazník, což byl úplně neskutečný. A pak jsem i měla, a pak mě ještě psal, že zná další dvě paní, tak mi dal kontakt i na ně, které mi taky pak dotazník vyplnili. A když jsem dávala ten průvodní mail kontrolovat paní učitelce ze základky, tak z ní vypadlo, že má v Žitavě 94 letou tetu, takže to dala ještě jí a tam to taky vyplnila. A teď mám pak fotky, kdy mám fotografii rodinného pamětníka Hartmuta Luxe na první fotografii a na druhé fotce mám
kdy pan Hartmut byl na návštěvě svého přítele Rudolfa Tejhličky. Který z těch dvou to je, ten pan Hartmut? Ten vlevo je pan Hartmut a sedí tam pan Jehlička, to je taky moc zajímavý člověk. No a na další mám ukázku, kdy domů, kde žila paní Waldrangro, kdy mě žili ta výletní restaurace na Horním sedle, tak mám ten pohled, dobrý pohled, a pak ten samý pohled v roce 2021, kdy dům už tam nestojí, už je tam jenom ta stará lípa. Závěr, naplnění cíle práce, no tak myslím si, že po stanovení nového cíle práce už to bylo něco lepší, kdy jsem tedy vycházela z osobních názorů těch, kdy vyšly ty osobní názory pamětníků, kde je zřejmé, že i po tolika letech i na těch lidech vidět, že to nějakým způsobem poznamenalo a že ještě na to, ještě doteďka, to s tím nejsou úplně všichni zrovné. Tak třeba ta paní Waldrangro, která to zažila, tak se nikdy nevdala a do dneška jako moc lidmi nemluví, dodržuje kontakt jenom se svojí blízkou rodinou. To je ta důchodkyně, což je určitá věc. Ano. A můj názor na poválečný odsud, no tak teď bych řekla, že jako bylo to špatně, jako takhle pak je odsunout, ale dokážu si představit, že když bych byla, žila v té době a viděla bych, jak se pak ty Němci k nám chovali, no když bych věděla, že mě dítě šlo do války, nebo co všechno se dělo, že si dokážu představit, že se ty lidé pak mstili. No, a jediným asi možným řešením je pak vzájemné odpuštění si z obou stran, protože na obou stranách byly křivdy. Ne, pak teda, když jsem sotounila, nebo neuvedla jsem ročníkové práci, souhlasila s veřejněním těch dotazníků, tak alespoň přikládám do prezentace ten mail, který jsem jim psala. A tady mám pak reakci těch paní. S tou paní Waltrou jste, že ta by jsem vlastně v kontaktu vůbec nebyla, to mám zprostředkované přes tu paní učitelku, která mi pomohla. A s panem Hartmutem jsme si dopisovali asi týden, tak jsme si i volali. A kdy mi dával kontakty právě na ještě tyhle dvě paní. Tak, to mám zdravé fotografii. A děkuji vám za pozornost. Tak jo, já jenom možná se vyhrátřím rovnou k tomu i více týkající se toho souhlasu, to padá na mou hlavu, protože já jako vedoucí práce jsem na to také zapomněl, měl jsem to ve chvíli, kdy tedy užíváme tu takovou orální metodu, orální historii, zpovídáme pamětníky, tak by neměla chybět i tady ten často teda formální souhlas, ale přesto tedy, ale já myslím, že skrze ty maily ty by se daly využít jako důkaz toho, že jste to nezveřejnila, že to bylo proti něčí vůli. Každopádně, pokud byste do budoucna psala nějakou podobnou odbornou práci a použil tu metodu, tak se na to vzpomeňte, ale to padá v velké části na mou hlavu. Jinak pan Pozonem? No, já jsem tam napsal, že je škoda, že jste ještě jako někoho z rodinného zbývala, jako aby jsme měli druhou stranu. Já jsem se původně chystala psát práci jako s dědou, který by mohl v listopadu zemřel. Bohužel. No a pak on má být věděl, že jestli ty Němci jako nějak reflektují to, co se tady dělo před tím rokem 38. Jestli jste to zaznamenala v těch výpovědích? No, oni žili úplně v pohodě. I nám vlastně, když jsem mluvila s tím panem Hartmutem a měla jsem tam i z toho, tak oni žili úplně v pohodě, vznikala smíšená manželství a co přišlo zajímavé, tak když že Němci chodili nějakou dobu do německé školy, Češi do české a pak se na určitou dobu vystřídali, kdy navštěvovali i jako Češi německou školu a Němci českou, že i jako ta spolupráce fungovala úplně jako. Nicméně v jejich odpovědích, v reflexích si nepřipouštějí, že by tam bylo nějaký jako důvody nebo napětí. Právě vůbec. Mě se zajímalo, já teď, že jsem to nenabila drobné písmo, jestli jste s nimi komunikovala v němčině, teda jestli máte němčinu, ten dotazník, jestli jste se stavila v němčině. No, všechno v němčině. Jo. Teda bylo to teda za pomoci třeba té paní učitelky, jako já jsem už mi pracovala v němčině, jako jsme za pomoci paní učitelky, nebo to, no ano, v němčině. Jo, tak v němčině, to je to problém. Určitě zajímavé. No. To je taky potřeba asi jako... A ještě by mě zajímalo, oni teda, já jsem pracovala
Václav, co jsme nám nic nechalověčný, měla jsem ten původní cíl práce, kde jsem se nakonec věnovala obecně. Prostě je to bylo odsunutí. A mě by zajímalo, jestli se tady někdy jako vrátili podívat po tom roce třeba 89. Vrátili, někteří ano. A vám, že i u nás ve Václavicích, jako v našem domě, kdy tak vím, že já si jsem to nejsem tam malá, ale babička mi trávila, že jako přeš to určitě pro Němce, že přijeli. A babička mě, ona německy neumí, takže mě rozuměla, ale že koukali a ukazovali německy na barák, takže asi se přijeli podívat. No. Bohužel jsme nebyli schopni se s ním domluvit. A asi 2 roky zpátky se konala ve Václavicích na hřbitově svatojakubská pouť, která byla vedená v češtině a v němčině. A tam byla spousta těch německých vysídlenců a vím, že naše sousedy jsou s tou jednou rodinou v kontaktu, že si dopisují. Oni tam i chodí na hřbitov jako starat se o hrob a že jsou pořád v kontaktu. Možná škoda, že s ohledem na ty Václavice se nepodařilo kontaktovat přímo nějakého vysídlence z Václavic, když byla ta paní z toho Horního Sedla, ale já myslím, že i tak ta práce jako naplnila nějaké cíle, které jsme bohužel byli nuceni pak změnit. Tak jo, bohužel nemáme víc času, takže děkujeme za představení určitě práce, poprosíme vás něčím na chvilku.